Je to open space, který by měl být poskytnutý uměleckým žánrům, ať už od výtvarného umění přes tanec, činohru, představení pro děti. Ještě před měsícem ta hala byla hnusná, žlutá, visely tady zářivky, teď se to tady oškrabalo, vyčistilo, rozvádí se elektřina. Ten prostor je všech těch lidí, kteří se na tom podíleli, právě od toho názvu, od grafiky, od toho, že tady někdo přišel a hodinu tady škrabal, tak je tady jeho otisk. Takže tady budou fantastická švédská Company Sisters na začátku prosince. Zase s disciplínama, které třeba tady v Čechách nejsou moc často k vidění, nebo se jim nikdo moc jako nevěnuje. Pak je tady specifická věc, která vlastně není jako představení, který bychom sem pozvali jako finální. O to je to zajímavější. A to je analog. Takže budeme tady mít jako cirkusový umělce světový úrovně. Budeme tady mít muzikanty, jednoho bubeníka z Berlína, fantastického. Budeme tady mít zpěvačku. A vytvoří se speciální představení přímo pro prostor Jatka. Ani jsme nepřemýšleli o tom, čím jiným začít prostě Jatka preview než nejnovějším projektem DOS, aby se vlastně taky ukázalo, kam se Laputika za těch 5 let dostala, a vlastně to bude hezký dramaturgický jako oblouk, protože budeme zakončovat Laputikou naším prvním představením. Ten prostor by měl ožít tím, co si od toho slibujeme, tím, co ten prostor poskytuje. Saša Minájev bude číst v ruštině Dostojevskýho a doufám, že to bude někde na záchodě prostě, když půjdeš, tak tam najdeš nějakou osobu, někde v trámech bude viset Ibi a bude hrát na kytaru a někde bude někdo sedět a žonglovat u stolu prostě se skleničkama. Pak se otevře celý prostor všem divákům a pak bude, doufám, zajímavý otevírací večírek.